Zdravím kamarádi, tak jsme na nákupu v Penny. Podívejte se na ceny, co taková slanina, jo. Takový kousek. To je hrůza. No. Ale něco za chvilku budeme jíst. Podívejte se takovou malou držkovou polívkou. Je to sotva půl litr, držky tam, co člověk nevidí, a pojďte se. Všechno drahota, to je hrůza. Že jak bychom byli ve válce a nebylo co, to na Ukrajině nemají takové ceny, nebo uzeniny, jo. Pekáčky, stovka. Nějaký párečky si můžete dát. To si každý nedá dneska. Ja. Vidíte. Šunková klobása. To může jít Fiala ukazovat do Německa ceny. Mlíka předražený. Přitom je všude mlíka, ty prdele. To pomalu vylejvaj. Pár plátků salámu vám daj. Jo. No hrůza. Mám je to maso. To přejou lidem, jo. Jenom bohatý, kterým je to jedno, že utratěj. Nejhorší je hovězí. Já už jsem hovězí neměl, já jen pamatuju. Já jim to natočím, ty ceny, víte, parchanti. Tak jsme v Penny, ve starý roli. Ze vchodově nám vyhořelo. Hrozný ceny, hrozný ceny. Člověk dříve kupoval třeba levnější jídlo, třeba si koupil filé, a dneska to je všechno tak předražený, jo. Nebo jenom hranolky, jo. Pár hranolek, jo, 50 korun, jo. Neskutečný. Máme pondělí, jaký tady moc lidí není. Já nevím, u nás si necháme tolik všechno líbit, že neskutečný. Nejhorší jsou ty provokatéři ještě. Nedlíky mražené. 50 korun po balu. Škoda mluví, člověk by až brečel, ale já by byl schopen už jít tady samopal, protože to je neskutečný, tohle to, co s náma dělají. Okrádají lidi, důchodce okradli, nic se neděje, Fiala se nám směje všude. Tak říkám, nacházeme se v pondělí 13. v Penny. Ve staré roli. Člověk musí jít něco nakoupit, protože na balkoně toho moc nevypěstujete. Ani mi tam letos skoro nic nešlo, červí, co je za vzduch. I ty nanuky nebo nějaký. To je hrozný. Nejhorší jsou i ty cukrovinky pro děti, jo. Přitom to nemá žádnou chuť, jako jo. Já jsem vás chtěl také při pondělku pozdravit a poděkovat vám za slednutí mýho kanálu, hlavně toho mýho zpívání, no. Ale taky jsem naštvaný na tady tu dobu, protože člověk se trochu těšil do toho důchodu, že splatím hypotéku a oni vám všechno 300krát zdražej. No, pasty.
tady ty pasty, kolikrát i ty názvy, jo, byly i za bývalého režimu, 7, 14, 7 korun stávaly, jo. Dneska vám to dají pomalu za 200. No. To bych musel mít důchod aspoň 30 tisíc a ještě by to bylo málo, protože jsme dva na jeden důchod. Paní invalidní nechtějí dát důchod, drzí jsou, ponižují, ještě i ponižujou. Tak bych vlastně ukázat třeba kafe, jo. Taková jihlavanka, jo. Ukázat trošku. A to už bývalo i přes 300, jo, za 400. Oni se s těma cenama dělají, co chtějí, prostě jsou to zloději, jsou to lichváři, nic jiného, a ještě podporovaný našima služebníkama ve vládě. Tak já vás zdravím, určitě si to zažíváte taky. My, co jsme, jak se říká, běžní lidi, asi na odpis. Já vás zdravím. Mějte se hezky.